Slibovali jsme hosta, host je tady, hradecká opora Petr Koukal, který dnes ale nemůže hrát. Hezký den odpoledne. Hezký den. Jak se kouká na první kolo bez akce? Asi to není nic příjemného. Není, ale jelikož vím, jak jsem, nebo co jsem měl za zranění, takže s tímhle jsem počítal a klukům fandím, koukám od začátku. My můžeme říci, že to bylo zranění kolene. Jak dlouho vás ještě hradeční fanoušci neuvidí na ledě? Minimálně 4 kola teďkom, co budou, a od toho 4. kola už se budeme bavit s trenérem a podle toho, jak to bude vypadat, samozřejmě, jaký budou třeba výsledky, jak budu potřeba, nebudu a jak hlavně já na tom budu zdravotně. A jak probíhala regenerace? Bylo všechno v pohodě? Vypadáte v laufu, žádná kila navíc? Kila nejsou navíc a regenerace probíhala podle plánu. Vlastně koleno drželo, žádný problémy nebyly, nebotýkalo mě to. Takže když jsem spíš začal na ledě, tak kromě kolena mě bylo celý tělo. My se můžeme vrátit ještě k tomu, co jsme viděli v prvních 2 třetinách. Hradec měl vynikající nástup, to byly skvělé minuty od Mountfieldu. Proč to pak upadlo a proč Liberec dorovnal hru a otočil skóre? Vypadl jsem ze sluchátka. Tak samozřejmě dostali jsme se, využili jsme přesilovku a dostali jsme se do vedení, ale myslím si, že Liberec jedním, možná ze 2 šancí trošku v té první třetině vytěžil maximum, dal 1 gola, dostal se do zápasu a teď si myslím spíš, že tu druhou třetinu diktoval ten plný Liberec po celou dobu, ale spíš přesilovky hrál dobře, měl v nich tlak, vytěžil gola, samozřejmě smluvají pro Hradec, že vyrovnal na 2-2, gol nebyl uznaný pro vysokou hru a vlastně z té přesilovky Liberec odskočil na 3-1, takže z gólu na 2-2 je na 1-3, takže zaplat pán byl aspoň, že Gaspi dal góla, že se to vrátilo do góla, že je co hrát ve 3-3. Máte za sebou velmi zajímavou kariéru, tituly v Pardubicích, titul mistra světa, je vám 37 let, jak to vidíte do budoucna? Jak dlouho chcete hrát extraligu, pokud zdraví dovolí? Tak končit nehodlám, mám smlouvu tady v Hradci ještě na 1 rok a po této sezóně samozřejmě bude záležet, jaký budu podávat výkony, jaký by mě bude zájem, nebude, ale končit zatím nehodlám, takže z tohohle pohledu přede mnou je teď tato sezóna, na to se budu soustředit a co bude potom, tak to budu potom řešit s agentama a tak dále. Dovedete si představit, že jako vaši parťáci, kteří válí ve Vrchlabí, ve Dvoře Králové, že ještě pak třeba eventuálně takhle protáhnete východočeskou kariéru? Tohle si zatím nedovedu představit, ale nebudu mi říkat, že mě to třeba nepotká, ale zatím tohle to ne. Jako v hlavě mám, že když skončím s hokejem, tak v extralize a pak už asi nic, ale všechno se musím změnit. Změnil se také Mountfield, přišli velmi zajímaví hráči, vedení jasně řeklo, že cílem je semifinále. Jak se vám líbí Nový Hradec, jak se vám líbí i pozice centra, když teď nehrajete, přece jen těch změn bylo dost? Tak líbí, samozřejmě přišli nějaký kluci, odešli, tak to bývá každou sezónu v každém týmu a myslím si, já jsem teda s klukama zatím moc netrénoval, jo. Ale na zápase nějaký jsem viděl, samozřejmě teď je první kolo, prohrával se 2-3, takže určitě to není na nějaký celá dlouhý hodnocení. Já si myslím, že kvalitu určitě máme, pan majitel cíle nějaký teďkom vyhlásil před sezónou. Myslím si, že to mužstvo na to tu sílu má, takže samozřejmě nemůžeme si tady říkat nějaký nižší, ale samozřejmě základem bude postoupit do play-off a potom samozřejmě se můžeme bavit o tom, jestli budeme do semifinále nebo ne. Loni jste hráli velmi zajímavou základní část, na ten hokej se strašně hezky koukalo, ale ve čtvrtfinále ta mizerná, výsledkově mizerná série proti Kometě 0-4. V čem teď bude Hradec lepší, aby se tohle neopakovalo? V čem bude lepší? Tak to jsem sám zvědavý. V čem bude lepší, ale tak samozřejmě s tím s tou Kometou, ty nás vycvičili v přesilovkách, určitě jsme měli nějaký zranění hráči, vlastně já jsem odstoupil z té série už po prvním zápase nebo v půlce druhého, neříkám, že to bylo citelné oslabení, ale měli jsme určitě zranění hráče a Kometa využila svou sílu z předešlých playoff a škoda, že jsme neuhráli nějaký zápas, aby se to vrátilo prostě do Pardubic. Když ty zápasy kromě druhého vyrovnaný byly, tak bohužel jsme nepřekopili ani jeden na naši stranu, takže tohle je to určitě k nějakému zamyšlení, kde byly ty chyby, ale myslím si, že trenéři to určitě rozebrali a do dalších doufujeme, že budeme v tom playoff a z toho se poučíme. Všechno se vyvíjí, hokej se vyvíjí, vy jste debutoval v sezóně 2001-2002, jak se extraliga změnila za 18 let, jak se změnil hokej, v čem je úplně jiný? Tak změnilo se to v rozbruslení, že už se nechodí v teplákách.
hlavně, ale já ani nad tím nějak moc nepřemýšlím, jako jak se to změnilo, mě to furt přijde jakoby stejný, samozřejmě ten hokej už se hraje dávno předtím, než já jsem naskočil, a nějaký ty základní pravidla, jak hrá v obraně, jak hrá v útočním pásmu, jsou pořád stejný a samozřejmě trend udává NHL, takže k tomu se všichni nějak obracej, koukají na to, takže tam teď je mládí vpřed, v 21. dneska podepsal Marner na skoro 11 milionů, takže mládí vpřed, já se to doufám ještě budu chvilku držet tady a ještě nějakou sezonu přidám, ale je to asi o rychlosti samozřejmě, rychlost, síla, prostě ten hráč už teď musí být komplexní, musí mít všechno, dřív to bylo trošku rozdělený, já nevím, střelec, nějaký hráč, který to vymýšlí, nějaký výborný bruslař, teď v podstatě hokejista musí mít všechno. Na závěr se vrátím ještě k angažmá v Rusku, v KHL, protože vás trénoval Andrej Razina. Já jsem o něj slyšel, že je takový neortodoxní, že má opravdu zajímavé věci, jakože třeba se pere s hráči, nebo měl výstup s Kulíševem. Můžete nám to nějak objasnit? Tak, velice specifický, snaží se hráči probudit jako soutěživost, sází se různě o peníze, kdo proti němu bude hrát, tam snaží se stáhnout všechny ty kluky. Ale paradox je ten, že Marek Sikora jsem se potkal po nějakém nároďáku, tak jsme se bavili, já jsem odjížděl do Ruska, on se ptal, kde hraju vlastně, kdo mě trénuje, a on vlastně, když byl trenér, tak paradoxně to Andrej Razina měl v Magnitogorsku, jak já jsem mu říkal, jaký nám dává kapky na tréninku, jak jsme tahali pneumatiky v létě a všechno možné, tak on říkal, tak to je zajímavý, a když jsem mu trénoval, tak ten nechtěl udělat jediný krok navíc. Takže to jsou asi ty paradoxy, že když se z hráče stane trenér, tak asi změní celou tu filozofii svou a chce ty kluky sedřít. Takže určitě specifický trenér. Přál bych to každému zažít aspoň někdy takovýhle nějaký trenéry, protože pro mě člověk možná si vážil víc, který má tady. Tak ať se žijete ještě kvalitní, dobré trenéry, nebo spíše teď trenéra, hodně štěstí a hlavně zdraví. Děkuji moc za pozvání.